Natoč. Překvapení. A pro koho to je? Jarečku. Pro Jarečka. Tak Jari, tady je háčí, to je tvoje. Jareček má narozeniny, my máme přání jediný. Štěstí, zdraví. Hlavně to zdraví, hlavně to zdraví. Jarečko, a sfoukneš ještě jednou svíčičky. Pozor, děti, Musíš se nadechnout. Vláčky tam má Jareček. Už to někdo. Ještě, Jarečku, počkej chviličku, počkej. A to bývají takhle stičky, které sfoukneš a znova dál. Jari! Počkej, já to chci, Jarečku, počkej. Helenko, počkej, na to necháme. Tak. Vyšli mu pusu. Jari, počkej, já to vyfotím, počkej, nefoukej ještě. Ještě. Jari, vydrž. Pojď sem. Počkáme tady. On je do papriku. Počkáme tady, teď ta zapálí, jo. Vyfotíme dole. Děcka, nefoukáme, ne, Jareček si to sfoukne. Tak, pozor. Tak a teďka počkej, já to jdu. Ne. Tak. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, Jarečku, hodně štěstí, zdraví. Jarečku, zamaváš? Na teď. Jari, tady. Elenka, Krásný, Jara, ten je krásný. No, dělám ty svíčky. Tak a nakrojíme dort a dáme si, bude to ňamka. Bude to ňamka, Elenka. No. To je kartuší. Tady to někdo vydloublo. Tak to někdo vydloublo.